já jsem Ezio a společně se mnou tu je Luky. Ahoj. Hrajem na serveru Oakcraft a v popisku videa budete mít IP titlebed serveru jeho, že jo? Je to tak. A než začneme, tak bych vás chtěl hodně poprosit, jestli byste nehlasovali na King of the Web pro Minecraft Box, protože jestli ho někteří z vás sledujou, tak dobře víte, že je podporuje i Minecraft, což jako za tomu fakt děkuju, protože no to je ale my se teďka asi zase vrátíme zpátky k tady tomu tutoriálu redstone plastí, protože jediné, co já jako umím, je rozsvítit redstone lampu a tak tu past bude dělat Luky dobrovolně a já budu předstírat toho. Nemusíš předstírat. Tak. Já vím. Budeme pořád TNTčko, na důvod moc rád zlato, že jo? Ano. A neplatí to furt, ale. No jasně. Písek, pressure plate, bloček, redstone diodu, repeater a já používám mortarit, aby to bylo rychlejší, protože mám velmi pomalý upload. Tak. Se to být nemusíš. Toto druhé patro od zvrchu vyplníme TNTčkama. Nebudeme ho šetřit, tak. Tady si uděláme takovouto mezeru, minimálně, a tady bude už samotná nejvývod plasti. Tady budou, tak to asi bude stačit. Jo, ještě tady. Tak. Začneme asi takhle, že tady povede redstone na Ezio. Tam se zabije. Jemu to samozřejmě nevadí, protože je blbeček. Jo. Cokoliv pro zlato. No cokoliv. No jo, co už. Tak. Tady bude dioda, která aktivuje TNTčko. Takhle vidíme, že je zhasla, když to bude návnada, a když se to odejde, tak se rožne a to aktivuje TNTčko. Takže my teď vysypeme sandem, aby to nebylo vidět TNTčka, aby nic nepoznal. Tady dáme nějaký lehký bloček, který se snadno rozbije. Můžeme trávu, stone, cokoliv, co jde prostě jednoduše rozbít. Ale nesmí to padat. To by byla past nefunkční. Že se taky občas stalo, že ano. No tak pro ní to není. Tak. Tady ještě může být TNTčko, teda nemůže, to bylo vlastně to. Takže tady ještě trávu. To je slibný vypadá tak. Tak, ještě tady. Tak, teď zamaskujeme redstone, aby Ezio opravdu nic nepoznal. Stejně celou dobu tady, co myslíš? Ty myslí na někoho jiného. Tak a tady dáme jeho oblíbenou náhodou. To mi nedělá. Tak, tady musíme dát ještě to, protože se to aktivuje. Takže tady musí být cít. Musíte se dát bacha, ať nezabadat návnadu. Tak. Tady můžeme položit TNTčko, písek. Tak. Ezio. Ano, zlato. Hele, co tamhle máš? Zlato. Takové diablíko, ne, kolmíko. Koukej, co mám, koukej. No vidíš, já jsem říkal, že... Ne. Ty jsi potvora. Ani nešetřil, vidíte ho, ani nezaváhal, fakt.
Tak, u dalšího dílu nashledanou. Nebo co povinňte podpořit ten King of Webs.